Toto je čtvrť, kterou se většina Brňanů nijak zbytečně neprochází. Je špinavá, ošklivá a bydlí v ní sociálně slabí, ze kterých má mnoho lidí často neopodstatněný strach. A toto je odvrácená strana této čtvrti, kterou možná mnoho z těch, co se tudy bojí chodit, nezná. Cel Bratislavská Francouzská. To jsou ulice, které se v posledních letech mění k nepoznání. Opravují se fasády, rekonstruují se celé domy a mezi sociálně slabé se stěhují sociálně silnější. Takzvaný brněnský Bronx se postupně mění a dokazuje to i třetí ročník kulturního festivalu Ghettofest. V srdci vyloučené lokality se koná právě v tuto chvíli a jeho hlavním tématem je proměna getta v místo pro život. Velké opravy propukly v roce 2008, když město získalo dotace od Evropské unie v hodnotě 134 milionů korun na zlepšení stavu problémových lokalit. V půdních vestavbách tu vzniklo dalších 59 nových bytů a mnoho domů se proměnilo k nepoznání. A kolikátý je to dům? To už je v pořadí 9. dům, 7 už je dokončených a 2 máme teď rozestavěný. V domě bylo původně 13 bytů. A buduje se tady nástavba dvoupatrová, takže tady bude o 4 byty víc. Lidé, kteří by se sem chtěli vrátit, tak se sem vrátí za stávajících podmínek, které byly předtím? Nebo jaké by je tady čekaly změny, kromě toho, že to tady bude hezčí, novější? Myslíte vyšší nájemného? Ano. Vyšší nájemného zůstává v podstatě zachována. Předsudky o brněnském Bronxu se pomalu rozplývají. Lidé potlačují svůj strach z nekalých živlů a odvahu si dodávají i podnikatelé. Cítí totiž šanci a chtějí si zabrat své místo ve čtvrti, která očividně slibuje lepší budoucnost. Restauraci a hotel by tu ještě před pár lety asi nikdo nehledal a hlavně nebudoval. Sociálně slabší lidé sem nechodí, to říkám otevřeně. Klidně jim můžu říct, pojďme se bavit o Romech, kterých tady bydlí velké množství v této ulici, tak pár jich sem chodí, ale ti rozhodně podle toho, jak jsou oblečení, nepatří k těm sociálně slabším. Rekonstrukce brněnského Bronxu sebou nese i sociální změny, které se staly objektem zájmu mnoha urbanistických a sociologických studií. Klára Brožovičová při své práci vedla mnoho rozhovorů s místními obyvateli, aby zjistila, jak proměnu někdejší špinavé čtvrti vnímají oni. Obyvatelé, kteří tady bydlí a jsou třeba sociálně slabí, tak doufají v lepší budoucnost, že s tím, jak se spraví domy, tak že přijdou i jiní obyvatelé, kteří nebudou sociálně vyloučení a celou tu oblast pozvednou. Co je tohleto za dům? Tak to je předposlední dům, který se bude realizovat. Tak na návštěvě u cizích lidí, kteří nejsou doma. Co ty radiátory vyrvaný a ty trubky ze zdí? No, ty radiátory občané zcizili. Trubky taky, protože všechen kov, který tady byl, tak se snažili asi ukrást a zároveň s tím teda byl dům i hodně poškozený. To vyboural kdo? No, tak před měsícem tady ještě byla zeď a byly tady taky futra, ale ty futra byly bohužel ocelový, takže to tady někdo si odnesl do sběru. Projektu na opravu domů ve vyloučené lokalitě zpočátku nikdo moc nevěřil. Říkalo se, že jsou to vyhozené peníze, že v této čtvrti se všechno brzy zase zničí do původního stavu. Ovšem poslední 2 roky dokazují opak. Domovníci v opravených domech dohlíží na pořádek a noví nájemníci si opravených bytů váží. Ale co ti původní, kteří se kvůli rekonstrukci museli odstěhovat? Každý ten nájemník dostal možnost buď to se vrátit, anebo mohl zůstat v tom náhradním bydlení, který mu městská část obstarala. A myslím, že větší část těch původních nájemníků nemělo zájem se sem vrátit a zůstali radši bydlet tam, kde dostali nový byt. Proč se sem nechtěli vrátit? Oni to tady myslíte, neberou jako domov? No tak to já nevím, proč se sem nechtěli vrátit, ale někteří jsou rádi, když se odtud dostanou, protože myslí si, že můžou začít jako novej, třeba pro ně i lepší život. Že se odtrhnou od té své komunity. Kdo je vlastně v téhle čtvrti doma? No,
To je složitá filozofická otázka. Od toho poválečného vývoje to opravdu se to obyvatelstvo střídá. Nejdříve tu bydleli Židé, poté Němci, do bytů po nich se nastěhovali například Romové ze Slovenska a v posledních více než 10 letech tu probíhají další společenské změny. Sociologové tomuto procesu říkají gentrifikace. Zjednodušeně to znamená, že chudí jsou ze svých domovů vytlačováni bohatšími. Ovšem jednoznačný výklad neexistuje. Dá se to chápat i tak, že bohatší podávají chudším stéblo.